Zdravím vás. Chtěli byste žít v telefonní budce? Nebo bydlet na záchodě? A tento malý prostor třeba ještě muset s někým sdílet? Určitě ne. A přesto se tato hrozná představa naplňuje, a to pro 700 milionů zvířat v Evropské unii. Jak by se vám líbila představa o takové invazi mimozemšťanů, kteří by byli hladoví, přiletěli by na naši planetu a vyhodnotili by nás jako super mňamku, kterou nic nebolí, která není dostatečně inteligentní, která nic necítí, a začali nás chovat v nějakých malých klíckách a prostě zabíjet a žrát? Já bych byla ráda, když už potřebujeme jíst maso, abychom to maso získávali důstojně, s úctou a respektem ke zvířatům, jejichž životy si bereme. Takže s omluvou a s poděkováním. A proto vyzývám vás všechny, kteří vnímáte svět v širších souvislostech, kteří máte cítění, kteří máte empatii, abyste si toto uvědomili a abyste se přidali k nám, k naší akci Konec doby klecové. Už je čas. Je čas civilizačně postoupit o krok dál.